Dáme si to ještě raz. Tak se jmenuje nové dvojcédéčko cymbálové muziky souboru Soláň, která letos slaví 30. výročí na folklorní hudební scéně. Na novém dvojcd cymbálové muziky Soláň budou jednak výběr písniček za těch 30 let, co jsme natočili, a dále asi 8 nových písniček, které se nám podařilo natočit v září. CDčko se točilo v Českém rozhlase Ostrava ve studiu 1, kde ostatně jsme točili vždycky všechny CDčka, a ukážou se na nich všichni zpěváci, kteří s náma kdy spolupracovali, nebo většina z nich. Z těch kmenových je to například Pavel Ptáček, Míša Bařinová, Klárka Blašková, Liduška Vašková. A s nimi také další hosté, včetně nedávno zesnulého legendárního zpěváka Josefa Laži. Na CDčku jsou vybrané hlavně písně z Valašska, samozřejmě, protože točíme převážně Valašsko. Máme sice v repertoáru nebo v profilových CDčkách také vánoční CD, ale ty tam ve výběru nejsou. A hlavně on byl dost problém udělat ten výběr vlastně ze 6 CD udělat 2, tak to bylo takové docela těžké, protože každý má jiné srdcovky. Cymbálovou muziku Soláň založili sourozenci Monika a Martin Kovářově v roce 1990. Letošní jubilejní koncert se musel zrušit kvůli nouzovému stavu, takže jsme ho přesunuli na příští rok na léto. Vánoční koncerty bohužel taky budeme muset zrušit, ale můžeme nabídnout našim posluchačům aspoň teda to, že bude online přenos Štěpánské koledy z muzea 26. prosince. Dvoj-CD a Dáme si to ještě raz už je v prodeji na webových stránkách souboru Soláň i vydavatele Indies Happy Trails a také ve vybraných prodejnách a informačních centrech regionu.